tady zrovna studujeme, na co se půjdeme podívat do planetária. A ty mapy cizích světů vypadají hrozně dobře. Já už jsem byla na kometách a ty byly super. Potom taky nás zaujal Jupiter, vládce planet, protože to je jako důležitá planeta. Zeus, že jo? A podle prostě největší planeta, takže podle prostě hodně mytologií je Zeus a Jupiter, alias Jupiter, podle řecké mytologie, vládce planet. Takže na toho taky chceme jít. A potom ještě nás zaujal Mars. Mars vládce války, nebo bůh války. Takže toho máme hodně, co vidět. Jupiter, mapy jiných světů a Mars. Komety už jsem viděla teda bez Ravči, ale on tomu rozumí. A tak, bylo to teda opravdu hodně zajímavé. A tady je největší, jakoby ta kopulovitá, kopulovité plátno, nebo prostě projekce v celé České republice, takže to fakt jako stojí za to. Tady jsme byli. Jejich efektní vzhled začíná malým ledovým objektem obíhajícím kolem Slunce, ale právě jinak než planety, ale v takových jako elipsách. A Heliova kometa má jakoby docela malou elipsu, proto se vrací poměrně jako brzo. Tady jsou ty komety. A v atmosféře se vytváří ten prašný a ještě ten plynný ohon, plásky. A tady ten Jupiter, na toho chceme jít. Příběh největší planety sločí soustavě plynného obra Jupiteru. To je právě výhoda, když vidíte vedle planetária a ještě se zabýváte astrologií. A pozor, Stromovka, který je to planetárium, tak založil kdo? Rudolf II., který se také zajímal o astrologii. Ale spíš teda tím, že kolem sebe shromažďoval různé ty astrology a mágy, samozřejmě i podvodníky, ale on právě byl docela chytrej a ne takový, jak se ukazuje ve filmu Pekařův císařův pekař. On právě docela jakože popravoval, když nesplnili, co chtěli. No a ten magister Kelly, i když byl jeho přítel, tak dopadl taky poměrně špatně, protože byl do konce svého života vlastně ve vězení a když se snažil uprchnout, tak přišel nejdřív o jednu nohu a potom, když se snažil uprchnout po druhé, tak o druhou nohu, takže to nebylo úplně. A pak právě nevím, jestli byl popravený, možná, že ne, nebo jo, to nevím. Spíš byl jako prostě ve vězení, ale ještě takhle jakoby poškozený docela hodně, takže nedopadl úplně dobře. Takže ten Rudolf nebyl takový důvěřivý blázen, jak se praví. No a my pojdeme dál, tady královskou oborou, to je podle toho Rudolfa II., že prostě fakt astrologové byli u Stromovky, u planetária. Pojď, Ksičku, ty malé astrologu. On už by šel dovnitř a zkoumal by právě tam ty planety. Tam je to hezký, je tam i taková výstava dobrá, zajímavá. A prostě je to zajímavý. Tam třeba jsem se vážila, to musím říct, jo. A ti musím prozradit, kolik vážím, jako. No prostě já to spíš řeknu, kolik bych vážila na měsíci, 9 kilo. Takže jsem si řekla, že tam je jako kolik byste vážila na který planetě, kolik vážíte na Zemi a kolik byste vážili, ne vážila jenom, prostě kdokoliv, kolik by vážil na té které planetě. No a já jsem si říkala, že jdu na měsíc, tam bych vážila 9 kilo, takže a na měsíci to 6x? Ne, kolikrát je to? No, myslím, že 6x, že je to no, lehčí. A kolik je 6x9? 6x9 je 54. Takže to si neměl říkat možná na kameru, ale každý se spočítá. No tak jako, no tak já. Prostě já bych tam jako vážil asi ne 6 kilo, ale bych tam možná vážil třeba. Ne, počkej, já bych to vážila 9 kilo na měsíc. Když 6x je to, než ze mě, že? Čiž jsi 6x lehčí. Jo, a no, ty bys tam vážil kolik, když máš 100? No já bych na měsíc si vážil asi 18 kilo, no, takže to už by se nějak sešlo. A, no, jako bylo to fakt zajímavý. A taky bylo zajímavý v tom pořadu o kometách, že když jakoby astronom, teda ne astrolog, astronaut, no prostě kdyby astronaut chtěl přistát na kometě, tak ono by to už šlo, teoreticky, jako když se přiblíží do sluneční soustavy, když už mají na to vybavení, jenomže je to strašně nebezpečný, protože je tam tak malá přitažlivost,
že on kdyby jako prostě si nedal pozor, nebo to, tak by prostě mohlo odletět do vesmíru, že by se nikdy nevrátil. No a ty komety právě tvoří ten, ten ocas, tvoří ten led, že jak se spaluje to. No až dojde led, tak dojde prostě, tak už nebude kometa jako zářit. Takže kdybyste udělali z toho ledu, tu kouli ledovou, nebo sněhovou a prostě hodili, tak ona odlítne a nespadne. Pak je tam takhle malá prostě gravitace, takže to je problém jako přistát na kometě, jako aby tam přistál ten kosmonaut. To mi taky dělá dost starosti poslední dobou, jak přistát na kometě. No, mě to spíš děsilo, jak ty komety fakt strašně prostě jako zkoumají a že jako moc nepůjdem tudy po trávě. Tam je sníh, víš, jak to je sníh. Trochu nasněžilo v Praze a my z toho máme Vánoce. No. Každý den teď Vánoce. Takže ne, tak mě fakt je zkoumají hrozně jako hodně ty komety, až mě to jako děsilo. Furt tam vysílají ty sondy a že tam mají nějaký jako pasti z takového gelu a tam se zachytnou ty částečky toho prachu z té komety, z toho třeba chvostu a oni to potom jako zkoumají právě z toho chvostu. Až to je hustý, že ona třeba miliony let jako byl jako součástí komety, to prachový zrnko. A teď jako je tady na Zemi, oni ho jako zkoumají. Jako co ta kometa obsahuje, nebo jako a právě, že obsahuje právě nějaký kovy důležitý, jestli úplně nepamatuju to. Právě nějaký jako důležitý kovy, který se tady sem dostane na Zemi, jako díky těm kometám. No a právě jedna z teorií je, ta teorie se jmenuje panspermie, jako prostě počáteční, no že život jsem byl právě zavlečen s tou kometou. No a to je dobře, to zkoumají, tak já jsem jako rád, že to, že třeba jako na to obětuji čas svého důchodu, úplně jako jsou to jako zajímavý objevy, že jo. Jako... No tak jako věci, kdyby si to platili ze svého, jako třeba si my svoji práci jako platíme ze svého, tak si myslím, že by nevyzkoumali vůbec nic, no ale to je jenom můj názor. Ne, tak oni tam třeba jako říkají, že to zkoumají proto, že kdyby se něco jako mělo stát, jako proč je ta kometa, ale je to tak malá pravděpodobnost, jedna ku třem tisícům, že by do nás kometa mohla vrazit, no. No, to už je větší pravděpodobnost, že mě po druhé zvýšejí důchod. No, oni tak. Právě říkali, že kosmonauti můžou v klidu spát, že je ta pravděpodobnost malá, no, že by do nás vrazila kometa, ale proto to taky zkoumají a taky proto, že aby zjistili, jestli sem nezavlekla ta kometa, vlastně nějaká ten život jako na Zemi, protože tam je vlastně ten led, ten sníh. A to je vlastně voda. Čili ta voda vlastně by mohla jako, že jo, prostě na té kometě teoreticky taky vzniknout život, teda ne, protože tam není ta gravitace dobrá a tohle, ale že díky té vodě, tam, že tam mohly být nějaké prostě zárodky, jako fakt bakterie, které prostě jsem zavlekla s tou vodou prostě na zem a tady jako vyklíčil život, no. Tak no, to je jedna to je z těch teorií. No, ne, to je pohodě, jako takhle já bych samozřejmě taky jako si s tím jako trošku dělám těžkou hlavu, jako s tím, že by sem jako mohl někdo zavlíct nějaký exotický choroby. Jo, taky mě jako na prvním místě hned napadají komety, že jo, ale je dobrý se proti tomu bránit. A potom je ještě druhá teorie, jako druhá panspermia, to už je asi úplná blbost, teda myslím, že to je řízená jako prostě ta panspermie, že by ten život sem zavlekli jako ne omylem, ale schválně, prostě nějaké jiné mimozemské civilizace, že by ho poslali po té kometě. Jako tam skutečně říkali, že to je fakt vědecká teorie. No a že by tady prostě, jako to byla vlastně jako taková laboratoř nebo prostě pokus. A to jsme byli ve filmu, to jsme byli jako na filmu v kině, takže dlouho. A přesně tam tohle rozebírali. O to ve Třelci, víš? Tak přesně to tam bylo o tady tom. No. Že to jsem skutečně jako, že to je laboratoř ta země pro mimozemské civilizace. Že tady zkoumají život. No. Tak já jako zástupce mimozemské civilizace jsem asi docela rád, že zatím unikáme pozornosti. No tak zatím čo.